číháš, ale ta sem nikdy nepřijde. Někde. Kam utíkáš, vodo? Ramínková vodo. Z čarovného dbánku, z čarovného dbánku, pod zemí se z jara splítáš do copánku. Neutíkej. Už se blíží zima, najdi si studánku. Odpočiň si, vodo, pramínková vodo. Z čarovného dbánku, z čarovného dbánku, ty máš nějak tebe. Správně, je to tam tudy kratší, ale mokřejší. Je tu někdo? Slyšiny. A teď je bláto v botě. Šplech, človíčku, máš strach. Slyšíš? Oš! Je s tebou ochu, amen. No, jak bys mohla něco slyšet s takovýma ušima? A co bych měla slyšet, tetičko? Mokřadu se něco děje. Ty jsi ale ošklivý. Ošklivější než rosnatka. To za vodou určitě vyvádí. Tetičko, pojďme se podívat. Ne, tetičko. To tě nesmí ani napadnout. Alou domů. Alou domů. Já šplehoval. A teď si na tobě pochodnají pijavice. Velký, černý, tlustý pijavice. Ale co bych na tobě viděl, ty má toho blátivá. Slyšel jsem někoho zpívat, nějakou holku. A zabloudil jsem. Tak to jste měl říkat, mládenečku. Ne. Teď už tě vůbec nepustím. Ty mi slídíš po voděnce, ty mi chceš ukrást. Ale voděnka bude moje, ne tvoje. Toho, ty bahnožroute. Je můj, já jsem si ho chyt, tady nemáš co dělat. Kdo stojí o něco takovýho, když je to člověk. Ale voděnce dáš pokoj, jinak uvidíš. Je to pryč!
No to se ti povedlo, človíčku. To až řeknu doma. Já tě utopím. Ale tady se už radši neukazuj. Tohle místo je pro lidi moc nezdravý. No nepatřej sem, víš? To jsem si taky všiml. Jo a jmenuji se Jirka. Pomoc! Podouk nevidí! Pomoc! Nevidím! Tak, ty si nedáš pokoj, ty strašidlo blátivý. Takhle na vodouka, to neměli, ne. No pak já jim lezu do lesa. A oni se, ano, a posmívají se mi. Protože si myslí, že jsou něco víc než my. Oni jsou ze skalního dvora. Přitom tady v mokřadu je stokrát líp. Vodouchu, drž tu hlavu chvilku v klidu. Pomůžu ti to sundat. Ne, zmiz do nějaký schnilý tůň a nechoď za mnou. Jsem rád, že mi tam je strčí na kebuli, aspoň tě nemusím vidět. Vodouk není moucha rosnatko, aby to chytla, pobalila a vycucla, pomůže si sám, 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 sám. No, koukám, kdo to schytal za mě. Že se svracel. Táto, kdybyste jen věděl, co já dneska všechno zažil. Kdy končí trh, jindy přijdeš předpolednem. Že ty jsi byl v hospodě a pil jsi. Dejchni na mě. Dejchni na mě pořádně. No, teď já dejchám, no. Dejte si říct, já a hospoda. Jirko. Přece víš, co jsem svojí nebožce, tvojí mámě zlatý slíbil, za nás za oba, že se nikdy... Do smrti, smrťoucí. Ani ty, ani já. Netkneme kapky, kořálky, piva nebo vína. No a slib je slib. Tak ty jsi nebyl v hospodě. Udal jsem všechno. Teda, kromě jednoho hrnce, ale ten taky posloužil. A tak, Jirko, promiň mě tu moji vzteklou schovnáturu. Jo, a vzkazujou pozdravení Jeriovi, Metelkovi, Joudalka a prej, kdy vedle těch našich krajáčů začnem dělat i nějakou lepší práci. Čbánky, kvítím malovaný. Morce z Hadry Laudion Krutibrk, nezačínej s tím zase, Jirko. Táto. Co se léze čbánu? Pivo nebo víno? A co se pije z pohárků? Kořalka. A já jsem řekl, že takový nádobí na kruhu točit nebudu. Tatínku můj drahý. Stokrát jsem vám říkal, že ze čbánu se může nalévat i voda. Že nezáleží na nádobí, ale na člověku. Lidi jsou slabí. Zvláště mužský. Ani bys to nedokázal. To není jen tak vytočit na kruhu čbánek. Buď slatý vříško, úzký hrdlo. Dej ovečkám. Jezinku, ona to tak nemyslela! Nemávej tou svou lucernou, bludičko! Ještě jí zleteš! Přece ji nenecháme půlnočíme se samotnou! A ty se nad sebou zamysli, Jezinko!
No, že není k zahození. Dobrý ráno přeju. Já jen, abyste věděl, že umím. Bodej bys neuměl. Když jsem ti hned po narození strčil do ruky kus hlíny, aby si věděl, co tě jednou bude živit. Ale já jsem něco řekl, ne? Tatínku drahý, já s váma andělsky, já s váma ďábelsky a vy jste pořád jak ten dubovej špalek. Když dubovej, tak dubovej, takovej nejvíc vydrží. A já ti něco povím, Mirko. Ty si nebudeš v hrčířině dělat, co se ti líbí, ale to, co já chci. A to do té doby, dokud kohout nesnese vejce. A já zase povídám, táto, že jdu a tady už se neukážu. Leda by na bříze rostly zlatý šišky. Co chňučíš? Podej mi radši nějaký pořádný kámen. No, až já tu lidskou žoučel dostanu do pasour. No. Tatíčko, není vám něco? To byste neměla takhle s tou trubkou. Ukažte. No já myslím, že by potřebovala vyschnout. Trolená mrakoplaška. A vůbec, ty jsi o mě nestarej. A co ty se vzdáš? Sám. Celej načuřenej. A o tom ti doma nevyprávěli, že pro takový jako ty chodí polední mátoha? Vy myslíte polednici? Tak já vám pro strach uděláno. Žádná úcta. Žádná vážnost. A je to tím kloboukem. Proč jsem si ho brala? Rup! Rup! Plaš, braky! Co to tu vyvádíte? Stačilo! Neopouštěj mě! Stačilo! Vrať mi mou krávu! Ale, no tak počkejte! Jsi! Bezvláde! Přece byste neublížil staré osobě! A jaká pak stará osoba? Čarodějnice, to je poletí! To už tak s podzemkem bejvá, že všelijaký věci poletujou ve větru. Protože jsi mi pomohl, tak tě nechám. Ale příště si dej pozor. Stračeno! Co bude s tou krávou? Ale neboj. Jakmile odbije poledne, přistane ve chlívě. Ne, na to smrtelný ruce vůbec nesměj sahat, to je bloudivý světýlko, radši mi to hned dej. Tak, vy jste chtěla, abych se ztratil. No to jste si, tetičko, mohla ušetřit práci. Já už jsem úplně ztracený, aspoň dneska. Já někoho hledám. Já bych taky rád někoho našel. Můžeme to zkusit spolu, co říkáte? Ne, to nejde. A ty bys mi vážně mohl pomoct. No, když budu vědět, koho v té tmě scháníte. Voděnku. No, když voděnku, tak voděnku. O jednu tetku víc nebo míň. Voděnko! Nekřič! Voděnko! Tiše, to nesmíš. To les nemá rád. Voděnko! Pak se nám asi schovala. Voděnko! A dost!
dva jsme se přece už potkali a já ti řekla, že jsou místa, kde to není nic pro vás, pro lidi. A ty si nedáš pokoj. Tohle je druhý varování. Běda, jestli se potkám ještě po třetí. Já myslel, že pán Bůh stvořil lesy pro každýho. Jo, jo. Pro každýho, ale ne v každé chvíli pro všechny. A ty jsi vybral moc špatnou hodinku. Ta je pramínková, ta voda. Proč pak tolik rázků? Kdo ti ublížil? Pláču kvůli tobě, Jirko. Vidíš, co zbylo z mýho kouzelného džbánku? Proč kvůli mně? Vždyť já tě vidím poprvé. Takovou krásu bych nezapomněl. A jak to, že mě znáš? Tak to ty jsi mě vystrašila. A já myslel... Počkej, já tě možná taky znám. Ty jsi Voděnka. Všichni tě hledají. Tak je proč tě hledat? Takovýhle oči nemá žádný lidský děvče. Takovýhle oči má snad jenom rusalka. Nebo víla. To jsem si taky myslela, že jsem pramínková rusalka. Jenže nejsem. Nic nejsem a ničí nejsem. Nejhorší je, že teď nemám kouzelný džbánek a nemůžu uspat pramínky na zimu. Ani je pak na jaře probudit a oni vyschnou. A já už odsud nikdy nevýjdu. Nikdy. Ty potřebuješ džbánek a já zase, aby na bříze rostly zlatý čišky. Proč? Jestli všechno tvý trápení je v tomhletom rozbitém džbánku, tak já ti udělám nový. A ty bys to uměl? To se ví, vždyť jsem hrnčíř. Jenomže takový džbánek, jaký já potřebuju, takový žádný člověk nesvede. Vodou chtě na něj hlínu z tajného místa ve svém třasovisku nikdy nedá. To je ten panák z Mokřadu. A i kdyby, pak potřebuješ kouzelné kvítí, polední a půlnoční, a to nikdy nenajdeš. Vždyť ani já nevím, kde roste a jak se hledá. Někdo to vědět musí. Moje tetičky. Jezinka, polednice a bludička. To je mi ale rodinka. Myslím, že už jsem měl to potěšení. Ale hlavně, že vědí. A když vědí, povědí. Tak pojďme za nimi. Kde pak? Já nemůžu. Proč ne? Zlobili se na mě. A Jezinka řekla, že nejsem žádná víla, že se to hned pozná. A tak já jsem řekla, že když mě nemají rády, tak já je taky nemám ráda a že jdu pryč. A že se nevrátím leda... Leda s novým kouzelným džbánkem. Voděnko, rusalko moje zlatá, ty jsi na tom úplně stejně jako já. A co takhle poprosit je za odpuštění? Pak by taky nepomohli. A ty, co si to všechno způsobil, ty jsi mě poprosil za odpuštění. To nebylo schválně. Ty to víš. Jdu sám. Aspoň mi řekni, kudy. To bys musel mít něco od tetiček, abys našel tajný dveře. A to ty nemáš, tak je nenajdeš. A i kdybys je našel, stejně ti nic neřeknou. Jezinka ta nemá lidi ráda. Tady máš, co potřebuješ. A jdi domů. A na mě zapomeň. Děkuju. Ale abych si na tebe myslel, to mi nemůžeš zakázat. Voděnko Pramínková.
do třetice. Tentokrát už bez trestu nevyvázneš. Ještě to vše musí ukrát můj klobouk. Já ho neukrát. Já ho našel a jdu ho vrátit. A přeju pěkný pozdravení. Tak ty jsi ho našel, jo? A kdy? A kde? No, včera na stromě. Jedna z vás si bez dovolení půjčila můj klobouk a ještě ke všemu ho ztratila. Teď aspoň vidíte, co z toho může být, kde jaký hejhula si najde cestu až k nám. No, poděkujte sami sobě. Musím ho začarovat, ale do čeho tak asi do... A už to mám. Bude z tebe bludnej kořen. Ten starý nám už stejně strouchnivěl. Ne, Jezinko, to ne. To nemůžeš, Jezinko. Vždyť víš, žádnému člověku na věky ublížit nesmíme. Je to proti pravidlům. Není, dostal varování. No, když kořen, tak kořen. Jenom mě mrzí, že neudělám voděnce ten žbánek, jak jsem slíbil. Ty jsi mluvil s Voděnkou, co jsem se jí nahledala, kde pak je děvenka naše zlatá? Ať přijde domů, přivečí. No, ať přijde domů a napraví, co provedla. Předtím neuteče, ani se neschová. Ty jsi to neměla říkat, proto utekla. Stejně by se jednou dověděla, že není z našeho rodu. Jednou, ale ne takhle v křiku. Ale ona je naše. Vždyť jsme ji vychovali. Ještě ani neuměla chodit, když jsem jí přinesla. No, víte, tetičky, jestli jde o ten džbánek, tak ten jsem rozbil já. Zase ty. Náhodou. Bude z tebe bludnej kořen hned. Počkej, Jezinko, na to je vždycky čas. Já bych ten džbánek dokázal udělat. Já jsem hrnčíř. Ona se bez něj domů nevrátí. Ale... Takový džbánek nemůže vyrobit ledas kdo. K tomu musí mít... Hlínu z mokřadu. Já vím a cestu k Vodouchovi znám, jenom nevím, kde roste to polední a půlnoční kvítí. Už tak to víš nějak moc. No vidíte, tak byste mi mohli pomoct. Ale my lidem nepomáháme, holenku. My lidi hlídáme, aby všude nešmejdili a neničili, co má zůstat skrytý a tajný. No, vlastně jim pomáháme, ale jinak, než si to vy smrtelníci představujete. My lidi trestáme a tím jim pomáháme. A vím, ta jejich pyšná nátura nespolkla srdce. Protože na nějaký jemný varování vy lidi asi nejste. Vidí, Jirko. Když nenajdeš opolevná polední kvítí a o půlnoci půlnoční, a když nedokážeš od Vodoucha získat hlínu z mokřadu, budu bludný kořen, já vím. Šťastné pořízení. Máš hodiny, ať to půlnoční bejlí natrháš, než tenhle zakokrhá. Ale kdy zakokrhá? Za svítání nebo dřív? Vždyť ta potvora si může kokrat, kdy chce, když je od vás. Přemýšlíš za roh. A to vám lidem nejvíc škodí. Ale tetičko, já bych... Myslí rovně a měj hlavu vzpůru. No, pěkně mu to zrůstá. Za pár dní ho můžeme pustit. To jsou vlastně naša bludičko. No, kousek od té paseky. Odkud jsem tenkrát přinesla Voděnku? Celá se třásla, choudě malý. No tak to vidíš, jaký jsou lidi. Horší než divá zvěř. Bylo tenkrát dost zle. Však se pamatujete. Ta
Táhli tudy vojáci z buchy jaký války. Kde mohli, tam brali. A co lidí tenkrát uteklo do lesa? A ty myslíš? Děťátko bylo pěkně zabalené. U ruky jablíčko. Boděnka je člověk a bude chtít k lidem. Straš, koho chceš? Já mám naspěch. Já se bojím, já spadnu, nechoď pryč. Drž se. No tak pojď ti dárečku, ráno najde mámu. To bude asi taky nějaká pěkná divoženka, co? Prosím tě, ještě nekokrhej, vydrž! Půlnoční kvítí. A já lezu po čtyřech. Co jsem říkala? Držet hlavu vzhůru. A ne rejt. No, jsem v mechu. Stihnul jsi to jen tak, tak. Tak vidíš, Jirko. Jeden klítek už máš. Teď ještě musíš ten druhý. Ale pamatuj, musíš ho utrhnout přesně ve chvíli, jak uslyšíš polední zvony. Ale hledat v tomhle čase? Vždyť nic neroste. Na tož pak zlaté kvítí. Nevěř očím. Věř tomu skrytýmu šimrání tady uvnitř. Každý ho nemá. Ale ty ano, to si poznáš. No a víš ty co? Vzpomněla jsem si na jednu hádanku. Zkus ji rozluštit. Odpuštěné provinění, neštěstí ve štěstí změní.
přilétl na mou zahrádku. Chceš kytičku? No tak si přivoň, utrni si, ochutnej ten sladký nektar. Chceš tuhle? Nebo támhle tu? A nebo si snad vezmeš všechny? No, děkuju pěkně, ale to, co ji hledám, tady neroste. Ty nevíš, co nechceš. S touhle kytičkou najdeš poklad. Červená obloudí jakékoliv srdce. A tamhle můj žíhána. Ta přinese nemoc. Tahle spánek a střapata, které když si přivoníš, pokud se někdy nevzbudíš, ty anebo někdo jiný. No tak si vyber, kterou si utrhneš. Divná zahrávka. Tak snad až někdy příště, já bych radši šel, jestli vám to nevadí. No to vadí, panáčku, to vadí. Ty už nikam nepůjdeš, dostane tě rosnatka nebo její kytky. Vodou tě stejně jednou dostane. Tetičko! Voděnko! Odpust mi, že jsem rozbil ten tvůj džbánek! Mám tě rád! Odpouštím, Jirko! Odpouštím! Pálí. Voděnko, kde ses tady vzala? Co pak tam můžu jenom sedět a čekat? Měla jsem o tebe strach. To jsi udělal moc dobře, že si žádnou z těch kytek neutrhnul. Rosnatka by tě určitě dostala. A vodou? Víš, že se o mě přišel tetičkám říct? Drzoun jeden. Ty ho hnali. To bys měla ženicha. Paní Voděnka Vodouchová, to zní vznešeně, nezdá se ti? Rosnatka. Musíš rychle do té své pramínkové schovávačky. Ne, půjdu za ní domluvit se s ní, aby ti neškodila. A co tě napadá, vždy ti ublíží. Ba ne, znám ji odmala. Neboj se o mě. Voděnko, ty jsi jak to polední kvítí. Zlatá nádhera, ale člověk ji v ruce neudrží. Jirko! Jirko! Počkej na mě! Jirko! Ajejeje. Tetička Jirko. Bludička začíná svoje kejkle. Tak tam tudy ne. Jirko! Jdeš špatně. Copak ty jsi neviděl moje světílko? No. Viděl, ale já myslel, tetičko, že vy mě máte z pravé cesty svádět a ne mi ukazovat. Pst, ty halamo, to dá rozum. Jenomže já bych si tak přála, aby se Voděnka vrátila, aby byla šťastná, aby bylo všechno jako dřív. Opatrně. Takže když pro jednou ukážu cestu správně, tak ať si Jezinka třeba pukne zlosti. Pojď, já tu znám každý kámen. Jak myslíte? Tak, ještě kousek a budeš přímo u Vodoucha. Překvapíš ho pěkně zezadu. Tetičko, jestli my se náhodou nemotáme dokola. No, tenhle paře jsme už viděli nejméně 15krát. Co to povídáš? Zrovna mě? Tady já už chodím s tímhle bludným světýlkem celý roky. No právě,
jestli vy spíš nejste na to bloudění, než na správnou cestu. Tak tohle mi ještě nikdo nikdy neřekl. Tetičko, tetičko, pomoc. Pojďte, opatrně. Pojďte. Au. Tak, tudy. Tady, sedněte si. Tak. Děkuju ti, chlapče. Ani nikomu. Já vím, nikomu ani slovo. No a domů, to máte nejblíž támhle tudy. Já už za tím skřetem dojdu sám. Tak děkuju za pomoc. A šťastný pořízení, Jirko. Achich, chudák vodou, už tady asi umře hlady. Už nikdy neuvidí svůj milovaný mokřadíček. Hej, hola, je někdo doma? Mládenečku zlatý, já věděl, že přijdeš, že tu vodouka nenecháš, že ho zachráníš. Kde pak lidi, ty máš zlatý srdce? Ale vodouk to nechce zadarmo. Vodouk je bohatý, na dně tuňky, má zlato a drahé kameny, všechno bude tvoje. Zlato si nech, já bych potřeboval něco jiného. Hlínu, hrnčířskou hlínu z tajného místečka v tom tvým třasovisku. Já v tom hrnci strašně špatně slyším, musíš jít blíž, abych ti rozuměl. Hlínu, valoun hlíny. Plínu, k čemu potřebuješ plínu? Žádnou plínu, hlínu, a když mi ji dáš, tak ti sundám hrnec. Ale to se nám to povedlo, to máme šťastný den. To jsme si zašpásovali. Ještě zašpásujem vodou. Ale graci rád. Ty taky, človíčku. Rosnatko, ozvi se, to jsem já, Voděnka. Musím ti něco říct. A mám. Rosnatko, Tady nikoho s těma svýma hezkýma řečičkama neopentlíš. Rád můjka, hezky žmůjkáš, plouky špatý šplák, človíčku, máš strach? Hezky je na světě, hezky je v mém pokřadíčku. A já jsem také hezký, a to si ošklivý, to bledý. Možná, že ti bláto dodá ještě paru. Jen si ho pěkně užij, ten svůj mokřadíček. Za chvíli bude po něm. Mokřad je věčný. A vodouch taky. Jenom lidi jsou jako mouchy, poukne a jsou fuč. Když Voděnka nedostane čbánek, prameny vyschnou a ta tvoje bažina taky. He, co ty víš o Voděnce a jejím čbánku? Je rozbitý a já jsem hrnčíř. Když mě pustíš, poběžím domů a vytočím nový. Vodok ti nevěří, už jednou si ho oklamal. No, tak s pánem bohem, nevěř mi, já budu utopený, ale... Ty usušený. Ne, vodou se nebojí, to ne. Ale sucho nemá potom chrát. Ale když tě pustím, jak mám vědět, že mi nelžeš. Člověčí sliby jsou jako bubliny na tunce. A jaký byl? Dal jsem slovo Voděnce a to je svatý. Tak vodou ti tu hlínu dá. Achy! To se vodouchovi nelíbí. Ale já si tě najdu, jestli mě podvedeš, já si tě vyčíjám. Kam určitě přijde. Ano, a řekneš mi to. Prosím. Prosím? No tak to teda řeknu. Z nás dvou nikdo blázny dělat nebude. Táta se synem nedokážou domluvit.
Táto! Jirko! Jiříku! Ale copak, že jsi tady? To už na bříze rostou zlatý šišky? Je to na dlouhý povídání, ale já musím teď vytočit jeden parádní džbánek. No tak to prr, to moment. Ty paličák, já paličák. Však víš, co jsem řekl. Chtěl jste, táto, aby kohout dnes vejce? Tohle je dokonce černý. Ty uličníku, vyhrál jsi, co já jsem se tě po okolí nahledal. A víš co, toč si na kruhu, co chceš. Hlavně, že jsi doma. Tak, máme všechno, co potřebujeme. Hlínu, polední kvítí i to, co o půlnoci rozkvítá. Voděnko! Voděnko! Moje pravinková voděnko, už jsem tady! Jirko, nechoď sem! Jirko, Jiříčko! Ten je krásný, vodoukovi se moc líbí. A teď už má všetřičko, co chtěl. Má voděnku se žvánečkem, tebe má taky ošklivý kasíčku. Moc šikovný je vašnost a moc, ještě že vodouk neutopil. Pozor, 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 udělám bum a je po žvánečku. Vytočím jí. Nevytočíš, neznáš tajné místo v Mokřadu. Odkud je kouzelná hlína. A můžeš si vodoucha i usušit, ale Rusalka se ti pak upláče a ty se utrápí. Vodouch je chytrý. Vodouchu si opravdu moc chytrý a hezký a laskavý. A já ráda půjdu do Mokřadu a zůstanu tam s tebou. Jenom neubližuj Jirkovi. Je to člověk, zasluhuje trest. Pamatuj se, ty Rusalka, a prosíš do takového? Co tě to napadá? Neříkej to, já tě tam nepustím. Ne, to se mi nelíbí. Ale musím, jsem hezký, jsem laskavý, já chci už domů. Můj tichý mokřadíček s černýma očima tůměk zelené mechu. Kdybych se mnou půjdeš dobrovolně, tak ho nechám, ať si běží. Půjdu. Ne. Už to řekla. A ty hlídej, než voděnkou dojdem, aby kasnička nenapadla nějaká lidská lstivost a zrada. Budeme mít s vodouchem pěknou služebnou Rusalku. Nebuď hloupá, Rosnatko, to ty budeš služebná u voděnky a vodoucha. Co to vedeš za řeči? Co pak nevidíš, že na ní může oči nechat? Ty za ženu, ty jsi mu naletěla. A to jsi neměl říkat! To mi by si. Oba dva! Rosnatko! A co já? Mě tady necháš? Rosnatko! Musíte se taky někdy přijít podívat k nám? To mi připomíná... Hned se vrátím, skočím si jenom pro něco domů. Kam byste chodila, Jezinko? Já zapomněla jsem si klobouk. Ona, ta naše Jezinka, je bez klobouku jako bez hlavy. A jak se zlobila, když jsi ho tenkrát půjčila. Z té vaší sestry jde trochu strach? To bude asi metr ženská, co? Zdání klame, pan tatínku. Ona jen tak hartusí, aby si nikdo nevšimnul, že má pod tou pichlavou slupkou měkkou dušičku. Jej, Danánku,
Tak kdyby tě slyšela. A proč asi šeptám? A víte, že když byla Voděnka malá, tak se kvůli ní, aby si měla s kým hrát, proměňovala Jezinka v malou holčičku. Co ty dvě se spolu navyváděly? A nedávno si tohle kouzlo zkusila znovu. Vem sebou a upalím na pomoc Voděnce. A myslí přitom, že člověk. Vůbec si mě tady neviděl. Já totiž zásadně lidem nepomáhám. Zbohem, Jirko. Zbohem, tetičky. Aspoň, že vím, že se můžu utopit. To by Ruselka nejspíš nesvedla. Tudle, to by se ti líbilo utopit se, viď? Zmizet za tím svým hrnčířem. Žádný takový. Aby tady zase bude kňukal po té své krásné Ruselce, po té její tvářičce. Ne, ne, taky poznáš, jaký to je být vošklivá. Aby se ti všichni vysmívali jako mě. Podívej, stačí jedna bobule a budeš samej bolák a puchej. Na světě musí být nějaká spravedlnost. Rosnatko, já jsem nechtěla utíct. To bych porušila slovo a vodou by mohl Jirkovi ublížit. Já se chtěla utopit, víš? To povídej koně pasům, takový hlouposti. Jak ty, pramínková Ruselka, by ses mohla utopit, ha? To nejde. A vůbec, kde je vodouch? Šel něco schánět na svatební hostinu. Rosnatko, já šla k vodouchovi jenom proto, abych zachránila Jirkovi život. Já mám Jirku ráda, víš? A utopit se klidně můžu. Nemůžeš, vždyť jsi Ruselka. Nejsem, právě že vůbec ne. Já jsem člověk. Co? No, Jezinka mi to řekla. Našli mě a vychovali. No? Hele, neskoušej na mě ty své kejkle. Jsi Ruselka a basta. Probouzíš prameny a pak je zase uspáváš. To pramínková voda z kouzelného džbánku, ta má sílu, já ne. Já jenom nosím a zpívám tu písničku. To by zvládl kdekdo. I já? No, proč ne? No stejně ta práce asi zbude na tebe, když já si teď ustelu na dně tůňky. Uhuhu. Rasnatka, lesní Ruselka. Houbryč, já neumím zpívat. Pojď se. Něco ti poradím. Kde je Voděnka? Je voje. Pojď, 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 pojď.
mimo chlebičku. Jirka, než odešel, nevzkázal mi něco. Málem bych zapomněla. Nikam neodešel. Leží tam zamotaný v mý síti. A to mi říkáš jenom tak? Dokud se tu neobjevil, byl klid. Proč tě rozbil čbánek? Musím za ním. Nemusíš. Tam letí ho vodou, chne se. Přinesem vám dáreček. Hrčíři, prokrátej! Jirko, Jiříček, není ti něco? To jen trochu blátá rašeliny. A kde je vůbec voděnka? Teď! Drosera rotundifolia. Právem tajného jména z mokřadu tě vodouchu zavazuju, aby spravdivě vyznal. Chceš, aby tady s tebou žila lidská žena? Ne, tvůj nikdy. Vodou už lidský peně nechce ani vidět. Jenom mu plevelí ty jeho krásný tvoje. A jsem volná. Voděnka je obyčejná člověčice. Když bude chtít, může se klidně utopit. Člověk? Voděnka je jo. Člověk? Člověk. Jiříku, pusť vodoucha. Rosnatka ho má ráda, on byl tady od jak živa, jako tam mokřil. No, tak jo. Ale ukáž, neboj se. Tady máš. To nevadí, že neumíš zpívat. Stačí, když zahraješ na tu svou píšťalku. No vidíš, a je z tebe pramínková rusalka Rosnatka. Slyšíš? A teď budu rusalka já. A tetičko, jak jste věděli, že se máme s Jirkou rádi? Voda nám to pověděla, děvenko. Čistá voda. Ta nikdy nelže. Ale to mi řekněte, tetičky, ten kohout, co jste s vejcem, to nebyl obyčejný kohout. To víte, že ne. To byl přerostlý plivník. Jo. Plivník. Plivník. To je černý kuře. Co se vylíhne z černýho vejce, co se nosí pod paždí. Tak. Tak o tom jsem slyšel. Ale to nejdřív pomáhá, potom škodí. No, mě tak. Právě. A někdo ho nechal v lese, aby se ho zbavil. Tak jsme se ho ujali. Plivníka.